A já vás vítám dneska na Vlčnovském webu a na kanále YouTube a dneska jsem si připravil pro vás téma častých chyb v šachové partii. To jsou chyby, o kterých moc nevíme, děláme každý den v každé partii a je dobré je odstranit, už je dál nedělat, anebo ať je dělá váš soupeř. Dnešním tématem je, když se dostanete v zahájení třeba do neznámé varianty, do neznámé pozice, jak se k ní postavit. Mám tady napsané ty texty, aby to bylo přehlednější a dobře zapamatovatelné. A nejdůležitější je tu pozici nekomplikovat, zjednodušovat, hrát co nejdýl solidní tahy. A hlavně nechodit do komplikací v pozicích, kdy nevím, jak v té pozici mám správně hrát. Podíváme se na partii Réty Capablanca z roku 1928 v Berlíně, kdy ten Réty dostal strašnou nakládačku právě proto, že porušil tohleto pravidlo. Mně se strašně líbí dívat se na staré partie, jsou to staré partie 90 roků, 100 roků staré partie a přitom tenkrát ti hráči neuměli varianty a neměli podporu počítačů a spoustu knih, přitom uměli hrát šachy. V jejich partiích jsou plány, myšlenky, zákonitosti a zákony jako tenhle ten. Podíváme se na zahájení, teda jdeme na to. Zahájení se stalo takové normální, půl španělská, půl taková nešpanělská a Jose zahrál F5. Tak. Teď se vás budu ptát, nejlepší, jak se dívat na toto video, je si ho zastavit, když přijde otázka a pokusit se najít správnou odpověď a pak si ho zapnout a podívat se, jestli byste zahráli stejně nebo podle poučky. Tohle to je forma tréninku, která je hodně dobrá a pomůže vám pochopit tohleto video co nejlépe. F5, co byste hráli bílýma? Kdo chce, ať se to zastaví a my všichni ostatní se podíváme, jak to hrát. Teďka vidíme F5. Co to je? Jsme překvapení, co mám dělat? Hlavní pravidlo je nekomplikovat. Takže nejlepší tah je třeba a D3 nekomplikuju. Když mi to vezme, já vezmu a máme normální pozici. Hlavně nekomplikovat, když nevím, co mám hrát. Nebo můžu třeba vzít na F5, střelec F5, zarošuju, což bývá solidní tah, a po nějakém jezdce z F6 dám D4 a nekomplikuju. Mám zarošovaného krále, dávám dohody figurky, hraju solidní šachy, nekomplikuju. Co bych dělat neměl, je tu pozici, co udělal Richard Réty, šel do komplikací, dal D4. Od teďka se podíváme na partii z pohledu černého. A opět, co byste teďka měli dělat černým? Vidíte, že po tahu D4, což není jako hrubý tah, že byste něco ztráceli. Je to hrubý tah, hrubá chyba v tom, že porušujete pravidlo, že v pozici, kterou neznáte a nerozumíte, ji komplikujete. Tak proto je to špatný tah. Dobře, nejlepší je to stabilizovat, nekomplikovat, zjednodušovat a dávat do hry figurky. Takže nejlepší tah Fe4. Fe4 je prostě, vidíte, že tento kůň se musí někam hnout a díky tomu, že ten bílý to komplikuje, tak musí jet sem na G5. Spoustu lidí špatně hodnotí možnosti útoku. Myslí si, já teďka dám mat, protože ti dám dáma H5, dáma F7. Jednoduchý. Přitom s jednou figurkou pravděpodobně mat nedostanu. Chce to být chladnokrevný, nebát se a říct si, dobře, s jednou figurkou mě mat nedáš. Co byste teďka hráli černýma? Opět se na to můžete podívat, můžete si zastavit video, popřemýšlet, vemte si času, jak moc chcete a zapamatujte si pravidlo, že stále jsme v pozici, kterou neznáme,
je možná, že to nějaká domácí příprava bílého a co chci, je hlavně to nekomplikovat. Tak, jdeme dál. Nejlepší je ED4. Proč? Protože to zjednodušuju a nekomplikuju tu pozici. Nepřipouštím žádné riziko, žádný přehlédnutí, hraju to jednoduše a super se musí snažit. Jezdec E4. A je tady opět otázka. A kdo chce, tak si to zastaví. Co byste dělali černýma? Teď. Dobře. Ten, kdo by vzal na C3 pěšce, k tomu doporučím, ať se na to video podívá od začátku, protože to je příklad na komplikace pozici. Dobře to ten bílý jezdce, má 3 figurky ve hře, zarošuje, dáma H5, dáma F3, je tam pořád nějaká komplikace. Já nepotřebuju teďka komplikovat, já to potřebuju teďka přežít a dávat do hry solidní tahy. Dobře. Platí pravidlo, že když je nějaká figurka nebezpečná, je na našem území nebo hodně blízko našeho území, tak ji neutralizuju. Nechci tam nechat. Která figurka je taková nepříjemná na našem území nebo blízko, je to tenhle ten jezdec. Jak toho jezdce budu neutralizovat? Nejlépe figurou a proto jezdec F6. To je pravidlo neutralizace. Vidíte, že to je solidní tah. Je to tah do vývinu a soupeř bílý chce komplikovat. A já mu vyměním 1-2 figurky, zarošuju a pak se podívám na pozici, protože bílý to komplikuje a nejlepší reakce na jeho komplikace mu to zjednodušit a nehrát komplikace. Cz G5. Bílý stále komplikuje, a pro nás samozřejmě nebudeme brát stále na C3, protože to bychom hráli jeho hru. Dáme střelec E7. Je to tah do vývinu a uvidíme. Dáma D4. Je to velká chyba. Tady si pořád komplikuje a za druhé si ten bílý myslí, že nám dá nějaký šeredný mat. Když má krále v centru, nevyvinuté věžky, je cena B1, tak ní mat nemůže dát. On má veře 4 figury, já mám veře 3 figury a tah, takže nic se mi nemůže moc stát. Důležité v šachu je i správně ohodnotit své šance. Nemůžu si říkat, já teďka útočím a teď ti dám mat, protože já útočím. Ten soupeř má své šance a vidíte, že to hráli dva skvělí hráči prostě v roce 1928. A tyhle ty partie jsou nejlepší na učení, protože tam ty dobré a špatné tahy jsou strašně krásně vidět. A tady to bílý komplikuje a ten černý mu to parádně vyvrátí jednoduchou hrou. B5. A teďka co má ten bílý dělat? Visí mu dáma, visí mu střelec, takže musí něco dělat. Je to F6. Jde do komplikací, samozřejmě nevezmeme střelcem, ale vezmeme to pěšcem. A teď je to zase komplikovaný. Visí najednou 3 figury. Takže ten bílý zahraje dáma D5. Jakože když já si vezmu figuru, on si vezme figuru. Co budeme dělat? Nekomplikovat. Vezmeme si. Střelec H6, podáma C6, střelec D7, si dobereme střelce na G5. Takže vezmeme střelec H6. Myšlenka je střelec G7 a vezme si věžku a myšlenka je ještě stále visí kůň. Dobře, vidíte, že to ten bílý krásně komplikuje. Dáma D7. Kdyby to teďka zahrál špatně, ten černý, tak po střelec D7 dáma H5 je mat. Takže vidíte, že jsou tam komplikace a chce to hrát jednoduše. Rošáda, střelec B7,
třeba z G7, nekomplikuju, vezmu jezdec z D5, dáma D1 a teďka otázka na vás. Vidíte pozici, bílý komplikoval pozici, ale věžka na A1 mu nehraje, kůň na B1 mu nehraje, věžka na F1 mu nehraje, střelec na H8 mu nehraje. Díky těm komplikacím, které mu nevyšly a které nikdo nedokáže odhadnout správně, co bude za 15 tahů, bílému nehraje žádná figurka. Teď, co byste hráli, a samozřejmě by jsem se neptal, kdyby to byl tah věž H8. Si můžete započítat, zatrénovat a tady je další příklad, kdy vychází útok. Útok vychází tehdy, když máte nějakou převahu ve vývinu. Tady ten černý má snad 3-4 figury ve hře a ten bílý nemá ani jednu figuru ve hře. Takže kdo chce, si to může zastavit teď a kdo nechce, se může podívat, že vyhrávající tah je střelec F3. Dva vykřičníky, partie skončila. Čím se to stalo, že ten černý se dostal do téhleté pozice? Hrál podle pravidla. Jestliže jsou komplikace, kterých se bojím, které nedokážu ohodnotit, které nevím, jak mám hrát, zjednodušuju, nekomplikuju, zarušuju, dám hry figurky a potom ten soupeř mezi tím v těch komplikacích se může ztratit. No, komplikace, když nevím, kde, tak je to průšvih, ten, kdo je vytváří. Když se podíváme, co by se stalo, kdyby to vzal, tak dáma H3 s dalším věž G8 mat. A kdyby to nevzal, vrátím zpátky, kdyby třeba šel dáma a dáma D2, nebo dáma D4, tak nejlepší tady bylo věž G8, dáma H3. Vidíte, že prostě celou partii ten černý se vyhýbal komplikacím a ten bílý se v těch komplikacích ztratil. I to je cesta, jak tu pozici správně hrát. Když nevíme, a tématem tohoto videa bylo, když se dostaneme do neznámé varianty, do neznámého zahájení, nic se neděje, hrajme normální šachy, dovývím figurky, s jednoduššími pozicí, když je pozice jednodušší, nehrozí nám nějaká strašná taktika. Třetí pravidlo, jestliže je nějaká figurka, která nás ohrožuje, tak ji neutralizujme, likvidujme, zžeňme. Já věřím, když si tu partii ještě jednou přehrajeme, je to nějakých 17 tahů, tak vidíte, že ještě jednou ten černý neudělal nic moc superovýho, prostě tady šel do komplikace trošku zbytečně brzo, ale ten bílý teda mu do toho vběhl do komplikací a komplikuje. Dáma D4, samozřejmě už je to obrovská komplikace. Sf3, 17 tahů a ten černý bezpečně krásně vyhrál. Tím co říct, třeba i na příklad v jiném zahájení, snad se vám může kdekoliv a snad se vám to stane v každé druhé partii, že vás soupeř překvapí. Dejme tomu E4, C5, D4, CD4, C3. Jestliže tohle to neznám, tak mu to nebudu brát na C3, protože to je přesně, co ten bílý chce. A dám mu třeba D5, nebo mu dám D3 a už se vyhýbám těm komplikacím. Podle mě lepší je D5, a už nehraju komplikovanou variantu, na kterou je ten bílý připravený. Tématem tohoto videa jsem chtěl říct, že ještě jednou to zopakuju, protože opakování je matka moudrosti. V neznámých pozicích nekomplikujte si pozici, nechoďte do komplikací se svým soupeřem a hrajte normální šachy. Věřte mi, že budete hrát líp. Tak jo, já doufám, že se vám to dneska líbilo a že se potkáme zase někdy příště na kanále YouTube nebo na vlčnovském šachovém webu. Všem přeju překrásný den. Čau.